Ahoj, já jsem Maki a vítejte do dalšího videa. Dneska jsem tady sama a dneska tady máme Tycoon Froggy Pond Tycoon. Mám to tady už asi skoro měsíc, ale já jsem se k tomu neodhodlala. Dneska tady je Tycoon takový ten klasický jednoduchý, jako jsme měli třeba opice, slepice, nevím, jakýkoliv jiný zvířata. A dneska tady máme žáby. Kdo nevíte, já mám strašně ráda žáby, nebo to zvíře mě fascinuje a jo, je to fajn. Máme tady takovej náš plácek, dalo by se říct. Dala jsem tady hned na začátku úplně hlavní, jakoby základní letín a spanuje nám to žáby. Trošku mi to připomíná takhle, jak je to do vejšky vlastně. Nevím, žáby nám padají, já nevím, z hůry a my tady sbíráme. A já to hrozně divný zvuk. Hrozně divný zvuk. Trošku mi to připomíná jak farma v Minecraftu, jakoby monster farma, jak máte takhle do té vejšky, aby vám padaly dolů, abyste mohli jenom je zabít na jeden kill, nebo na jedno seknutí, abyste měli XPčka a věci z nich. Trošku mi to tak připomíná. Sebral jsem teďka 22 žáb a já to mám prodat tady. Teďka nechápu, mám tady jednu žábu. Vidíte tady, jedna žába a ta nám teda vydělává. A proč bychom tady vzali jakoby ty 4 žáby a dali jsme to? Budu věřit tomu, že jsem jakoby ty žáby teoreticky vložila do toho jezírka, nebo co to je, a vydělává nám to? Asi, možná. Rovnou vyzkoušíme to, když si pořídíme jakoby ten druhý letín za 6 dolarů, další stojí 10, ok. Tak by nám to mělo padat jako teďka 2 žáby nám by nám měly padat. Asi pravděpodobně. Jo, vypadá to, že jo. Jo, padají 2. A jako, oni padají sem. Ok, ty krásný hnízdečko lásky. Ne, vtip, jo, vtip. Naše žába nám teda stále vydělává a my jsme to dali sem a teďka... Aha, 19, jasný, 19 malých žab nahoře, dobře, oni, ona kvaká a oni, jo, my si tady můžeme teda více pointů dát, ok, dobrý, to asi uděláme taky a teďka, jo, můžeme dát se sprint a nebo můžu dát 10 žab, nebo 10 dolarů za 3 žáby, aby se nám spawnovali? A našetříme těch 30 dolarů. Rozhodně takhle na začátku to bude rozhodně takový hodně pomalý, ale pak si myslím, že to bude dost vytuněný, takže to neberte to, že to bude, bude to taký nudnější videjko, ale to vůbec nevadí, já jsem si to chtěla zahrát, protože jsou to žáby a to bude to takový pomalý rozjezd, ale pak si myslím, že to bude stát za to. Navíc by mě zajímalo, jestli pak budou mít jinou barvu, než jenom zelenou. Co se mi líbí, že vlastně nevidíte na ty ostatní hráče. Ještě tady se mnou nějaký lidi jsou, ale fajn, že to nevidíte. Jdeme pořídit další... ono se nám to takhle zvětšilo tady. Dal se tady nový bambus, ale bohužel žábu tady máme furt stále jenom jednu na jeden dolar. Ok, alespoň se nám to zvětšilo. Tady si nejsem jistá, jakože to nám teďka tady hlásí nevím kolik, jakože... Jestli jsme jich tolik sebrali, ale to mi přijde kravina, protože tady máme 41 a ono je to celku dost. Nemám páru, ale chci další žábu. Dokonce tady i nějaký jako obíčko. Zkusíme se tam dostat a třeba, dobře, to bych nesměla chcípnout. Zkusíme se tam dostat a zároveň teda zjistíme, zda teda třeba tam něco nemůžeme získat. Třeba nějaký coin, ten by se hodil. Teda je to taky pomalý, ale to nevadí. Froggy Frenzy. Dobře, něco jsem získala, nevím, co to jako úplně, jak to mám jako chápat, ale to vůbec nevadí. A, že dává 2! To se možná i vyplatí tam chodit na nějakou tu dobu, když je to jako na tu minutu nebo tak. Tak to je dobrý, možná? Mělo by to rozhodně více žab. Bohužel tady tohle je za 100, a za kolik je tohleto? Za 20, 30, za 20 to vezmem a za těch 30 to chci vzít taky rovnou, ať to teda trošku má šmrnc. My už tady máme dokonce i půlce. Byl tady i předtím, nejsem si úplně jistá. Ale už nám tady chodil, jasný, už to chápu, to je půlec. Myslíte, že když teďka tam dám ty všechny ostatní žáby, takže už to bude dávat i ty... Pustí, takže žába dává plus 1, půlec dává už plus 3. OK, to už se mi začíná líbat. Bylo to teďka celkem nudný, ale teďka už je to dobrý. Jo, co tam bude pak? Větší žába, menší žába možná, jo? Nějaká rosnička třeba. Třeba, co mi přijde strašně fascinující u půlce, možná to víte, možná ze školy nebo tak, je strašně zajímavý, jak oni mají ten ocásek, tak pomalu jim narostou vlastně nožičky, jo, tady to je i vidět. A s ním pak ten ocásek upadne, což je cool. Chtěli byste někdy přijít takhle taky o ocásek, o nějakou část svého těla. To je jako celkem zajímavý, takže většinou, jako když třeba kdybyste to někdy chytali a ještě to mělo ocásek, je velká pravděpodobnost, že mu upadne
ocásek. Už se nám tady objevila druhá žába, ale pravděpodobně pokud neupgradenu tohleto jezírko, tak nám ji nebude spawnovat. Ne, už se nám spawnula. Jdem zjistit, kolik bude dávat, protože zatím mám jenom jednu, protože jsem tady upgradela vlastně ten leknín. Tak mě zajímá, kolik bude... Pět, to je dobrý. Teďka jsem zašla do toho prostředku, aby jsme měli vlastně krát dva v podstatě a celkem se to tady nahromadilo, což jsem ráda, protože ty peníze jdou fakt extrémně pomalu, ale to vůbec nevadí. Teďka máme skoro 300, takže vlastně toho možná nakoupíme i víc. Nebo aspoň dvě věci, což je už mnohem lepší. Aspoň to bude padat víc a já mám ještě teda na 30 sekund to, že dávají krát dva, takže toho musíme sebrat co nejvíc a asi bych možná, teďka si říkám, jestli upgradenu znova to jezírko, což asi ne, ale spíš půjdeme teda do další tý žáby, abychom jich měli teda víc a možná je velká pravděpodobnost, že se nám spawne něco nového. Jo, velká žába s nějakým, to vypadá jako kdyby měla, ona má brejle. Ona má brejle, nevím, co to má v ruce a má čapku. Vážně. Takže už se nám tady dvě spawnuly, super, tak aspoň budeme vědět, kolik vlastně nám dají. Jinak je divný, jak oni... Ono to má být asi kvákání, ale ono to spíš zní jako kdyby, já nevím, kvákala nějaká kachna. A... Tak to je hodně dobrý, hodně dobrý. Kolik vůbec stojí tohleto? 500? Zbláznili, ne? No, tak na to hold nemám, takže musíme tady sbírat žáby a... Hop, koupit další žáby. Je fakt blbý, že to je jako jde to extrémně pomalý, jako fakt zlatý opice, jo. Ty fakt jako jeli jako hodně dobře a tohle je opravdu pomalý. Ale co se dá dělat, no? Co se dá dělat? Bohužel asi nic. Teoreticky, že furt budete chodit jak... Já, mně se to obnoví za 9 sekund, takže vlastně tam nemůžete chodit furt, ale ještě to probneme jednou, aspoň se nám tam vzadu vlastně opět to trošku nastřádá a hold, člověk musí chodit furt sem pro tohleto, protože jinak hold by to fakt dělal extrémně dlouho, nebo hned chcípne, že jo. Dobrý, nemám na to nervy. Nemám na to nervy. Rozhodně tohleto video je hodně nudný, krátký, ale co se dá dělat, já tady hod nic jiného nevymyslím a nebudu tady trpčit, že... A žám to! Ne, to fakt ne, takže něco takového. Tady tohleto opět prodáme a budu se snažit teda koupit další žáby, protože ono to chce. Sice jako, co si budeme, jo, tady když za 6 milionů, 6 milionů, teda jako trošku bych chtěla vidět celkem ty žáby, protože to musí vypadat fakt dobře. Zajímavě a musí fakt dávat extrémně dobrý peníze, ale na to nemám. A zase hrát to půl dne se mi fakt jako nechce, takže já chci našetřit ještě teda na tuhletu poslední žábu, tuhletu trojku a zároveň to 5 kilo, že bychom chtěli trošku investovat, aby jsme mohli teda udělat upgrade za z toho. Vlastně proč vůbec děláme ten upgrade, aby tam bylo jako místo na tu další žábu? Možná, ježiš, co se to teďka spawnulo? To je obrácená žába, která spí? Jo, fakt, že jo, chrápací, jak tam máš ty zetka, okej. Tak to nás ještě zajímá, kolik dostaneme z ní. Teda záleží ještě, jak kdy ona se teda spawne. A už tady taková obrácená jak želva trošku to vypadá, pokud jste někdy viděli želvu, která se obrátí jako v krumíři 15, tak to je hodně dobrý. Jako, říkám si, ono, jde to čím dál tím jako rychlejš, ale zase takový to... Zároveň to není až tak rychlý, jak bych asi jako chtěla. A co si budeme, pak jsou tady jako za Robuxy, což je, nevím, debilita do toho jako investovat. Ale co se dá dělat jinak, teďka si říkám, teďka se mi jako už nespawnujou klasický malý žáby, ale už se mi předělali, ne, spawnujou. Bylo divný. Jako, je to už rozhodně lepší, ještě teda, já chci koupit další želvu, teda žábu. Žalovu, abychom věděli další. Víte co, hele, máme poslední trojku žlutou, tak vezmeme ještě tu žlutou a pak teda budeme končit, protože zajímá mě to. Ježiš, tak jako už je to, počkat, já jsem si nevšimla, už tam to celkem narostlo, čumte na to, už máme druhý patro, cool. Vidíte, já vůbec nečuměla nahoru, jak už jsme takhle celkem investice a zároveň dobrý biznis, žab, no to je žáby. Kdo by s tím chtěl, no to je jedno, nebudeme radši nad tím přemýšlet. Jako asi nejvíc toho má samozřejmě ta malá žába, co se dá dělat, teďka jsme jich moc nesebrali, ale teďka opět nám můžou vydělávat peníze i ty další. Kolik stojí vlastně, ne víte co já vezmu, ne já, probneme to ještě a zjistíme aspoň, jakou budeme mít
žábu tentokrát. Ojžbera, už velikou takovou tu klasickou žábou. No, klasickou asi ne, ale už je veliká. Vlastně tady máme takhle takovou evoluci, jo, prostě, nebo stádium stárnutí, růstu. Ani nevím, jak dlouho žije žába. Nad tím jsem nikdy asi nepřemýšlela, ale teďka, jak vidíme, taky ty stádia od malýho, i když ten půlec měl být asi první, ale to nevadí, tak zajímavý, asi si to zjistím. Rozhodně to dokoupíme, ať to vlastně jako nenecháme na zmar. Ještě 400. Oh, je to hodně, je to hodně. Navíc tyhle ty fakt jako rychle vlastně to, no, hodně to. Prostě jde. Ani jsem nezjistila, kolik vlastně dostáváme z ní. Řekla bych, že 25, abych typla tak jako tu 20 po té 5, že to teďka hodně šlo, tak ale 25 to je jako hodně dobrý. Si vemte, že tady mi teďka padly 3, tady máme 4, tak to už máme jako 100. Dobrý, hele, tady máme 150 dohromady. Hodně dobrý. Tak žábo, hezky vydělávej, aspoň tady koupím za 400 poslední žábu, aby se nám toho spawnovalo víc. Krása. A ještě bych teda našetřila to 5 kilčo na ten upgrade tohohle toho našeho jezírka. Teďka si dalo by se říct, že se vám ani nevyplatí možná chodit už do toho prostředku, že už se to dobře vydělává i samo, což je jako rozhodně skvělý, protože kdo by tam chtěl chodit, já zrovna ne, že jo? A máme 5 kilo, jdem to prubnout. Řekla bych, že možná bambusy nám tam vyrostou víc. Ne, další kamení, takže vlastně se nám dělalo další místo, kde může být další žába po případě. Další stojí 15 tisíc? Já jsem ráda, že končím. Stoupneme se tady k naší žábě, protože vypadá fakt dobře žába, jo, vidíte. Takový náš mazlík. Nevím, zda z toho bude pokračování, ale pokud byste chtěli, tak samozřejmě se na to můžem kouknout. Nejsem proti, ale asi mi to dá velké úsilí tady vydržet takovou dobu, aby jsme na to vydělali. Takže tak, my se uvidíme příště. Mějte se krásně a čus.